Dobré odpoledne. V posledních dnech dochází k eskalaci obchodního napětí mezi Spojenými státy a Čínou. A jak to dopadá na akciové trhy, se podíváme s makléřem Patria Finance Jakubem Lukášem. Ahoj, Kubo. Ahoj. Je to tak, v podstatě na posledních týdnech se na akciové trhy vrátila nervozita. Odstartovalo to vlastně prohlášení Donalda Trumpa o plánu zavedení cel na vybrané druhy zboží z 10% na 25%. Poté vlastně zpráva, že Huawei se dostal na blacklist amerického ministerstva spravedlnosti, což poznamenalo především společnosti, které samotnému Huawei dodávají a vlastně budou potřebovat nějakou speciální licenci, aby ty dodávky mohly uskutečňovat. No a nakonec aktuálně Google oznámil, že omezí vlastně používání operačního systému Android pro Huawei. Na samotném indexu S&P 500 jsme viděli vlastně od počátku května pokles o více než 4%, což zase v tom kontextu růstu od počátku roku není až tolik. Ale vlastně mluvíme o nejhorším vlastně měsíčním, nebo směřujeme k nejhoršímu měsíčnímu poklesu od počátku roku. Takže ten index samotný nemá za sebou tak velký pokles, ale jsou zde tituly, které už začínají být na opravdu zajímavějších úrovních, jmenovali třeba Alibabu, která ze svých maxim kolem 195 dolarů se dostává pod úroveň 160, což mi opravdu už je zajímavá úroveň pro nákup a zde bych třeba uvažoval o nějakých prvních pozicích, o budování pozic. Na druhou stranu asi bych si nechával stále nějakou část volné hotovosti, pokud by se ta nálada dál vyostřila a to napětí by dále eskalovalo. Mm-hmm. Poklesy se nedějí jenom na akcích, ale i na komoditách, konkrétně na ropě. Vlastně poslední týden jsme měli poměrně zajímavý vývoj na ropě, byl podobný vlastně vývoj na akciových trzích. Vlastně včera ropa ztratila téměř 6%, to je letošní nejvýraznější pokles, co jsme mohli vidět. A samozřejmě je to spojený na jedné straně s eskalací napětí mezi Amerikou a Čínou, čili ta ropa s maxim, které jsme zde viděli na úrovni nad 66 dolarů za barel, jsme se dostali až na úroveň 58 dolarů, což je nějaký 12% ztráta v poslední době. Čili z toho pohledu, kdy jsme se dívali na možné vojenské střety nebo napětí mezi Amerikou a Íránem, tak se to posunulo do roviny vlastně poptávky po ropě v obavách o globální růst. Tím, jak ropa poklesla, dostali jsme se na mého pohledu zajímavou technickou úroveň 58 dolarů, která zafungovala jako určitá opora a aktuálně věřím, že by ropa mohla skorigovat něco za část svých ztrát směrem nahoru. Mm-hmm. A co na české burze? Reaguje i česká burza nějak na nervozitu na světových trzích? Tak i na pražské burze jsme viděli nějaké poklesy, když na pražské burze se to v poslední době nic moc nového nedělo. Samozřejmě směr u bankovních titulů se sleduje bankovní daň, její zavedení, podoba a tak dále. Ale já bych se spíš podíval na ČES. ČES vlastně se dostal v nějakých dnech pod úroveň 520 korun. Což je celá nějaký pokles za poslední dobu. Není zde žádná nová zpráva, žádná změna fundamentu. Pro mě je trošku překvapivý pokles, že jsme se na tyto úrovně dostali i v porovnání třeba s konkurenčními německými energetikami, které se vyvíjí zcela odlišně. Ceny elektřiny zůstávají stabilní, takže mého pohledu trošku překvapení. Sledovaná samozřejmě bude teďka dividenda 24 korun je navržena, jestli bude schválena, uvidíme vlastně na konci června, kdy se bude konat valná hromada. Takže já osobně v nějakém delším horizontu ČEZu určitě věřím, když se díváme, jaké ceny elektřiny ČEZ předprodává, tak rozhodně to by se mělo promítnout na výsledcích v příštích letech a i samotné dividendě. Takže já osobně z nějakým dalším horizontu ČEZu rozhodně věřím. Uh-huh. Tak děkuji moc za tipy a vám, investoři, přeji úspěšné obchodování. Naschledanou. Hezký víkend.